Ježišmarja, policie. Tady bydlíte, jo? Máte na to povolení? To, no. Jo, mám. Ukážete mi to povolení? Jo, vydržte, jasně. Permanentka do fitka, jasně. Tady. V pohodě. Dobrý, jo, v pohodě, jo. No, tak my jdeme zase dál nastavovat povolení ke stavbě. Yes. Naschle. Prostě jak úplně nakráčel tady, ne. Dobrý, přežil jsem. Tak jo, dobrý, tohle to máme. A teď kde mám sakra, jo, tady mám ty sleby.